Ve včerejším blogísku jsem zmiňoval zbytky sněhu, které jsou na hřebenech Krkonoš. Úplně poslední sníh, který v naší republice obvykle tedy zůstává, tak je na jižním svahu Studniční hory, kde takhle stranou tam leží takové pole, které vyležel sám sníh. A to tam, když ten sníh potom napadne, tak má mohutnost kolem 15-16 metrů, což samozřejmě i navzdory tomu, že to je na jižní straně toho svahu, tak to roztává velmi dlouho, kolikrát až třeba začátkem července nebo i o něco později. Letos zatím to sněhové pole tam je poměrně rozsáhlé a ono, jak to odtává, tak to začíná připomínat bývalé Československo a to postupně odtává víc a víc, až nakonec jsou z toho jenom Čechy, střední Čechy a Praha. A to jsem právě říkal v tom včerejším blogísku, že Praha roztává až jako poslední, že ti Pražáci prostě vždycky musí mít něco extra. No a to bychom tady nebyli v Čechách, aby se mi neozvali Pražáci, kteří měli námitky, že zase tady dehonestuje, že si z nich dělám legraci. Ano, dělám si z nich legraci, protože Pražáci prostě jsou studení, proto také roztávají až naposledy. Ale to byla pochopitelně jenom taková legrace. Teď máme tropické dny, pravděpodobně ta sněhová mapa republiky se bude rýsovat už velice záhy, protože ten sníh v takovémto počasí bude tát už velmi rychle a uvidíme, jestli se ta Praha dožije začátku července. Já bych jim přál uličníkům, aby se toho nedožili, aby roztáli dřív a stala se z nich voda, kterou já bych teda nepil ani náhodou, možná jenom ve stavu nejtěžší žízně, ale jinak pražskou vodu já prostě pít nebudu. No ale co se děje? Prožíváme tropické počasí. Skok počasí byl značný. Ještě před týdnem byly teploty hluboce podprůměrné. Vidíte, ještě jsem ani nekoukal, jak vyšly průměrné teploty v květnu, tak já to zjistím a v příštím blogísku vám to řeknu. Ale je dost možné, nebo dost pravděpodobné blízké skutečnosti, že květen bude zhruba tak 1,5 stupně pod dlouhodobým normálem, možná i o něco více, tady v Čechách. Paradoxně dál na východ, potom v oblasti řekněme Moskva, Ural a takový ta západní část Sibiře, tak ty zas budou teplotně výrazně nadprůměrní. To je, tak to prostě vychází letos. Všeobecná cirkulace atmosféry, to je velice složitý mechanismus a holt nevíme, jak to který rok vyjde. To se v loni byla výrazně extrémně teplotně nadprůměrná právě Evropa, hlavně střední Evropa. Letos to vyšlo na tu východní Evropu a západní Asii. Tak tam byly teploty už někdy v dubnu, už tam dosahovaly výjimečně teploty i přes 25 stupňů Celsia a to dost daleko na severu, zatímco u nás přetrvávalo to chladné počasí. Tak to prostě je, to je všeobecná cirkulace atmosféry. Teď se přesunulo to teplé počasí sem k nám. My jsme na přední straně oblasti nízkého tlaku vzduchu, čili k nám proudí teplejší, ale poměrně také vlhký vzduch od východu. Teď, kdybychom se přesunuli kamsi na dálný východ, nebo na ten střední východ, myslím střední východ v Rusku, ne na střední východ někde v Sýrii nebo v Iránu, v Iráku, tak tam už jsou teďka horka přes 40 stupňů Celsia, ale v té ruské části, tak tam jsou teploty kolem 28 stupňů. A tenhle ten teplý vzduch sem teď od východu putuje a začíná postupně prohřívat dále k západu, tady evropský kontinent. Navíc se mísí se vzduchem, který jde od jihovýchodu, od jihu někde od Egypta, takže všechny ty vzduchové hmoty se na té přední straně toho nízkého tlaku dostávají sem k nám. Plus k tomu, my jsme v té cyklonální části té cirkulace a cyklonálně zakřivená izobara, znamená, že tam je zbíhavost, konvergence proudění a ta velmi podporuje výstupné pohyby v atmosféře. A tyhle ty výstupné pohyby zase vyústňují v tvorbu bouřkové oblačnosti. V pondělí jsme se bouřek nedočkali, v úterý, což je teď, kdy to natáčím, tak tady číhám v terénu, vidím, že se tady v okolí nějaké bouřkové oblaky tvoří, ale nejsou to takové ty vysloveně echt bouřkové mraky, které by byly takové ty spektakulární, takové ty krásné, malebné a spíš to čekání je teďka takové marné. A o něco více bouřek by mohlo být v průběhu středy, čtvrtka, nevím jak v pátek, té oblačnosti bude hodně, bouřky můžou být, ale asi nebudou tak pohledné, jak bychom tak očekávali, nebo jak bychom se na tu oblohu chtěli dívat. Spíš bude hodně oblačnosti a někde mezi ní se budou vyvíjet bouřkové mraky. Nebude to asi vypadat tak moc pěkně, ale uvidíme. Budu se pohybovat v terénu a budu se snažit nějakou pěknou bouřku zachytit. Potom v těch dalších dnech se asi trochu ochladí, zejména v sobotu, to by měl být nejstudenější den v tomto týdnu, ale potom by zase se mělo vrátit to horké tropické počasí, takže to vypadá, že si léta budeme i nadále používat.